Měl lidi, zdravím vás z Brna, z nejstaršího městského parku v České republice, mimochodem z Lužánek. A minule jsem vám vysvětlovala, jak to teda vznikají ty zákony, že jsou nejdřív v komisi a pak je schválí parlament a následně rada. Možná vás napadne otázka, jestli když já pro nějaký zákon zvednu v parlamentu ruku, tak v tom samém znění se pak dostane do České republiky a vy ho tak musíte dodržovat. No, to záleží. To, pro co v parlamentu zvednu ruku, se může do české legislativy implementovat třemi způsoby. Prvním z nich je nařízení. Nařízení to je, když se to ihned implementuje přesně tak, jak jsme o tom rozhodli my v parlamentu, komisi a radě. Pardon, tady se mi poškodil záznam videa. Příkladem takového nařízení třeba je, když Evropská unie rozhodla, že se sjednotí obaly na potravinách tak, abyste věděli, co si kupujete, ať už jste v Česku nebo na dovolený v Chorvatsku. Druhým způsobem je směrnice. Směrnice nenařizuje přesně, jak se to má stát, říká jenom, co se má stát, jakého cíle by ten členský stát měl v nějakém časovém horizontu dosáhnout. Ale už je na tom členském státu, jak si to implementuje. Některé státy, často i Česká republika, pod to právě pak dávají různá opatření, se kterými ale Evropská unie vůbec nepřišla. Takže je pak vlastně bruselštější než Brusel a svádí svoje pochybení právě na Brusel. Příkladem může být třeba případ mikrotenových sáčků, kdy se údajně zavedla povinnost všechno pečivo a koblihy balit právě do sáčků, které se pak zapařovaly a bylo to trochu nechutné. Ve skutečnosti tohle vůbec nenařídila Evropská unie, ta jenom říkala, jak by se přibližně mělo operovat s potravinami tak, aby to bylo bezpečné. Posledním způsobem, třetím, který chci zmínit, je doporučení. Doporučení je přesně to, jak to zní. Evropská unie jenom doporučuje a říká státům, jakým směrem by se chtěla vydat a jak by to bylo fajn. Takovým dobrým příkladem je třeba, když řekla, že soudy členských zemí Evropské unie by mohly provozovat video záznamy z těch soudních jednání a konferencí, aby následně mohly sdílet v soudních řízeních ty materiály a informace, aby to bylo pro všechny jednodušší. Ale není to právně závazné. Jak vidíte, Evropská unie je docela komplikovaná, ale právě proto se vám ji snažím přiblížit. Proto mě dál sledujte, abyste pak při volbách třeba věděli, pro co já přesně jsem zvedla ruku a jak to pak bylo implementováno. Nenech se opalamutit. I ty jsi taky Brusel. Podívejte se na předchozí videa a napište mi do komentářů, jaké téma vás zajímá nebo co ode mě chcete slyšet a vidět. Mrkněte i na moje další sítě, jako je Instač, Twitter nebo Facebook, a nezapomeňte odebírat tenhle kanál, aby vám neunikly novinky. Subscribe a mňau!